tak nenáhodou sme tady v tomto areálu SK Baťov, pretože Miláne ako detsko, ako dospielý je tady spiaté dosť úzce, pretože sme tady s Jirkou Veselým starším, zakladali tady na základní škole Manesce první fotbalovou třídu, ve čtvrtej třídy a Milan už byl součást tej třídy. Takže tady trénoval, toto ještě areál je krásný, už teď je moderné, ale trénovali jsme tady na škváře, takže říkalo se tomu normálně starák, tomu areálu, takže Milan tady vlastně jako děcko prošel normálně od kategorie mladší žáků až pro starší dorost, kde jsem ho ve starším dorostu trénoval, takže ho normálně poměrně dobře znám jako člověka a vždycky to, co jsem si u něho cenil, že při každé nějaké přežitosti snažíš se pomoct každému, kdo něco požádal v rámci možností. A jako komunální politik, jak byl tady v Otrkovicích, tak tady přispěl na ten areál. A jako komunální politik v Otrkovicích udělal to dost. A já si myslím, že víc takových lidí, jako on v komunální politice, by mělo být. Protože ze zásady vím, že pokud se zakousne do něčeho, to je jak bulldog, že už se to nepustí a v rámci možnosti dotáhne to do konce. Jako.